Ze tmy se osvětlila socha Lučištníka. Udělal tady pan starosta s týmem jako možnost výstavy. Je to vlastně první výstava tady v těch prostorách. Bude to tady tradiční, budou tady v těch vitrinách venku a tady v tom krásném prostoru, já tomu říkám akvárium, tam bude třeba posezení, kafíčko, sochy, obrazy. Ta socha vznikla úplně nezávisle na Líšni vlastně, to musím přiznat, ale ten sloup, který je tady před Líšeňskou radnicí, nebo ten sokl žulový, tak ten původně měl sloužit jako podstavec pod Klementa Gottwalda v Gottwaldově údolí nyní a předtím Mariánském. To znamená celkem dobře, že snad na tom sloupu není nějaký politik, protože to se u nás velice mění a vyměňuje. Ono se teda jmenuje Lučištník, ale mně se líbilo heslo římského císaře plus ultra, který znamená stále výš. A mě to připomíná právě to lidské snažení se potom jít výš, stále výš, a ten Lučištník a ten symbol v podstatě toho vzepětí toho lidského ducha vzhůru, tak mi to hrozně symbolizuje.